Je po 8 hodině, jste na Frekvenci 1, s námi dnes u mikrofonu velmi vzácná návštěva. Dorazil zpěvák Dan Barta, dobrý den. Dobré ráno. Krásné ráno, vstáváte běžně takhle na 8? Já stávám dřív. Ještě dřív. Tak já mám doma živý 5letý budík, takže kolem 6.40 se moje představa o příjemně vstráveném ránu rozpadne. Takový budík člověk nevypne, co? Ne. I na dovolený, všude zvoní. Víceméně, já myslím, že on to ještě nerozeznává. A i jako víkend je to též, no. Jasně. Zpíval jste někdy takhle brzo po ránu? Myslím si, že jsme párkrát byli v nějaký snídani s kdekým, anebo ve studiu 6 nebo tak. A že tam párkrát i došlo na nějaký smutný ranní dům. No a dá se to? Jste jako schopen takhle se probudit a zpívat? Nebo ne? Tak jako není to nic, jako na co by se člověk těšil. Většinou jsou to nervy předtím, protože ráno se nespívá, že jo? Zpívá se večer. Ale když je to jedna, dvě písničky, anebo je to nějaký točený, tak se člověk jako přenastaví. Ale je dobrý vstát trošku dřív a dělat EIOU a ty voloviny. Dan Barta spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1 s vámi a dnes za námi přišel na návštěvu zpěvák Dan Barta. Pojďme si dát takhle na úvod pár vašich zásadních nejoblíbenější hudební nástroj. Já myslím, že bych si vystačil ze třema, teda pokud to nevadí. Takže to je kytara, piano, bicí. Tam to tak jako stačí. A samozřejmě teď každý basák omdlel, takže ještě basák, už je to skupina. Basa nebo kontráč, co? Já myslím, že to je v zásadě stejný. Podstatný je, jestli má někdo nějaký, tak se tomu muzikanti říkají touch. To znamená, že dokáže z toho udělat takovou barvu, která je inspirativní nebo vzrušující. Takže to může být i baskytara, i kontrabas a na každý, ani ne styl, ale na každou jako interpretaci se hodí něco jiného, takže to záleží na tom, co se hraje. Nejstarší, úplně nejprvnější koncert váš, na který si vzpomenete? To mi bylo úplně stejně jako mýmu domácímu budíku a zpíval jsem v mateřské škole jako solista 5. mateřské školy v Marie Majerové na nějakým takovým setkání všech sborů mateřských škol v Hornickém domě kultury a techniky v Sokolově. A to si pamatujete, nebo to je z vyprávění? Ne, to si pamatuju. Fakt? No, to si pamatuju. Co jste měl na sobě? Takovou nějakou kamizolku. A už to byla kravata, nebo ještě taková ta stužka navázaná pod krkem? Já myslím, že to byla nějaká košile, kalhoty, indiferentní, tmavá světla a k tomu nějaká vestička s nějakým emblemem. Pokud mě paměť neklame, ale tohle zrovna nebyl úplně ten nejsilnější zážitek. No pojďme dál. Nejlepší film, který jste poslední dobou viděl? Já jsem viděl Hitchcocka, to je taková docela dobrá oddechovka, ale nemůžu říct, že by to bylo úplně nejlepší. Dokument FIFA, to bylo docela zábavný. No. A největší váška, kterou jste kdy vyfotil? Největší váška, kterou jsem viděl, je Petalura ingentissima, ale než jsem na ní stačil namířit, tak uletěla. To je opravdu velký šídlo. A potom si myslím, že buď to bude Telefilebia brevicauda, anebo nějaká Ginakanta. Pokud to ovšem není Anax. Všichni víme. Dan Barta s námi dnes na Frekvenci 1. 11-násobný držitel ceny Anděl v kategorii zpěvák roku a zpěvák čtvrtstoletí Dan Barta je tu dnes s námi na Frekvenci 1. No. Přesně za měsíc vyrážíte na turné. Začátek v Pražském divadle pod Palmovkou, takže pěkně na sedačkách, v hledišti. Bude to klidná záležitost. Tak my si umíme i zadivočet, ale pořád je to takové tisíciwattové ticho, takže je lepší jako, tak jako bublat. Bublající osmiválec je prostě lepší než rozběsněný čtyřválec. Jasně. No a kde budou ta další místa z toho turné? Oho, no vím, že tam hrajem někdy v Novým Jičíně, někdy 15. ale já to úplně v hlavě ty dny nemám. Začínáme pod Palmovkou a pojedeme vlastně Česko, částečně Moravu, trošku i na Slovensku, ale myslím si, že ty lidi, kteří teď si řeknou wow, no konečně, už nevím kam, tak se podívají na stránky Ilustratosféry a tam to normálně je hezky pěkně, dokonce i tam je od kolika hodin a kde. Takhle za měsíc máte nějaké speciální zkoušky, jako pěkně postaru do garáže? No my to musíme nějak zorganizovat, aby jsme pěkně postaru do garáže aspoň na 2-3 dny zalezli a ty písničky jsme přelízli, protože budeme hrát z Ilustratosféry, z desky, kterou jsme vydali před 22 lety.
tak bychom chtěli přehrát většinu věcí a vzhledem k tomu, že na koncertě většinu nehrajeme, tak aspoň 3 nebo 4 bychom prostě přelíznout měli, aby jsme to nemuseli dělat na zkoušce před hraním. No, když už tady zmiňujeme ty zkušebny, máte nějaké hezké vzpomínky na začátky ve zkušebnách? Vlhké sklepy, garáže? Já si myslím, že to tak pro muzikanta jako patří k věci, že to je tak jako podstatná a nedílná součást muzikantského života, že všechny možné zkušebny a takový ty polostudia, který jsme měli i s Lustratosférou, anebo dřív ještě s Alicí, tak v těch vzpomínkách jsou. Hmm. Že vlastně ten analog toho živého hraní, kdy tam přijdou všichni chlápci na jedno místo a teď půl hodiny brumlají o tom, co se jim děje doma a v životě a občas někdo vyjádří i nějakou hlubší zobecnící myšlenku, tak si potom veme nástroje a něco se tam prostě hněte. Dan Bárta s námi dnes na Frekvenci 1. Po 9. hodině jste ve společnosti Frekvence 1. Náš ranní tým dnes doplnil Dan Bárta. Pojďme nahlédnout trošku do historie, i když už jsme to tady zmínili, že jste svůj koncert zařadil někam do věku 5 let. Jak to bylo ale na základce u tabule? Zpíval jste rád při hudebce? Já jsem jako zažil při hudební výchově tu věc, kterou si pamatuju, že když jsme se učili novou písničku, jak nám to paní učitelka zahrala na piano, my jsme pak udělali tralala dohromady, jednou, dvakrát, třikrát, aby jsme si to jako ochodili a když jsme to zahrali po třetí, tak paní učitelka řekla tak a teď bez Bárty. Takže přirozený lídr se vytratil a skupina se musela posnažit a najít někoho jiného, ke kterému by se mohla přilepit. Takže to byla taková běžná součást, za kterou jsem si vysloužil krom jedniček z výchovy ještě pár ran od spolužáků, který nesnášeli. A naopak byl nějaký předmět, kde jste se jako schovával, aby vás pokud možno učitel neviděl, neslyšel a nevyvolal? Bohužel, jako u většiny bytostí, to byla matematika a fyzika, tam jsem se skrýval jakkoliv neúspěšně, tak permanentně. Dan Bárta s námi dnes na Frekvenci 1. Dan Bárta se za námi stavil na ranní kafe na Frekvenci 1. Pořád fotíte ty vášky? Pokud mám příležitost, tak se tomu pověnuju, no. Chvílema. Ale musím říct, že vlastně tím, že občas s klukama jezdíme opravdu zkoumat a ty vášky zobrazujeme tak jako v celku, aby jsme měli jako dokladový exempláře, nemuseli to sbírat, tak to skenujeme, což zabere docela dost času. Takže já si tak vlastně na to focení vždycky vydělím den, 2, 3 a úmyslně si neberu síťku, aby jsem se nerozptyloval. A fotit to zkouším, ale vlastně už to není taková posedlost, jako to byla třeba před nějakýma 10-20 lety, kdy jsem opravdu byl ochotný kvůli tomu vlastně utéct z Česka třeba na 6 měsíců v roce, ne, si dělám srandu, ale utíkal jsem často. No. Kam se utíká za váškami nejčastěji? Do které části? No, nejlepší je to v tropech. Tam je pořád teplo, což je jeden super parametr. Pak je tam docela dost vlhko, což je další super parametr. A ta příroda je tam taková hutná, taková bohatá, takže a pestrá. To znamená, že tam, když člověk zapluje někam k nějakému potoku do lesa, tak ta pravděpodobnost, že natrefí na spoustu hodně barevných druhů, je jako řádově vyšší než tady. Takže to má cenu se občas vypravit někam sem. Je na váškách něco fakt zajímavého, co se o nich úplně neví? No, jako běžně, myslím, jako co třeba já s Mírou nevíme. Jako. Na to, jakým způsobem vlastně ty vášky ukazují na stav celého toho ekosystému nebo toho habitatu, ve kterém se nachází, je jich relativně málo druhů a myslím si, že jsou pro tu přírodu ani ne tak důležitý, jako v tom smyslu, že když je jich někde hodně, tak ta příroda prosperuje, nebo něco v tom smyslu, ale spíš ukazují tou svojí přítomností a tou případnou druhovou pestrostí na stav toho prostředí, jaký je to prostředí kondici, takže se dají docela dobře používat jako bioindikátor, vlastně v tom smyslu, že když se je naučíte znát a vidíte je potom kolem sebe někde u vody, tak se opravdu dá odhadnout, v jakém stavu
ta vodoteč, nebo ta vodní plocha je? Profesor biologie Dan Bárta spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Dnes je tu s námi Dan Bárta, už jsme tu mluvili o turné, na které za necelý měsíc vyrážíte. Ono to turné kraje edici vašich úspěšných desek, Illustratosféra a Entropicture. Tenkrát to byly dvě výrazné desky, 3 roky od sebe. Teď reedice po 20 letech přinese něco nového? No, já myslím, že vlastně základně jde o to, že konečně se nám povedlo vyklíčkovat z nějakých práv a licencí díky Warnerům. Takže to vlastně konečně vyjde na vinylu. Což je vlastně věc, se kterou se v roce 2000, respektive 2003 nepočítalo, protože ten vinyl se zdál být mrtvým médiem a všichni byli nadšený ještě z CDček a přesně v této době se potom objevily nelegální kopírky a možnost ještě jiných jako datových úložišť, takže tam se to celý tak jako nahnulo a chvíli to vypadalo dost prachbídně. Ale Našinec prostě počítal s CDčkem jako s něčím, co tady bude na furt do jistý míry. A teď tím, že se vrací vinyl, tak se to znova prostě na ten vinyl dá udělat, což je pro minimálně pro Míru Chyšku jako pro člověka, který se zabývá zvukem profesionálně, tak je to taková jako výzva a radost. A je to vlastně fajn držet v ruce desku. Je prostě větší zábava, než jí nedržet. To bylo velké moudro, to se povedlo. To je hezký, já bych na to možná navázala cenema, protože v současné době vaše jméno figuruje v přednominacích Anděla na zpěváka roku. Kdyby to klaplo, tak by to byla 12. soška. Chápu, že je lepší sošku držet, než nedržet. Kam je odkládáte? Máte doma nějakou poličku na ně? Někde na polici jsou 3, pak jsou ještě 4 někde v nějaký bedně, která nevím úplně na jaký půdě leží, ale něco takového. Takže jako ne, že bych tím úplně zhrdl, ale nemám ty předměty tak jako, že v předsíni, když přijde pan opravit sušičku, tak aby hned omdlel z toho, u jak úspěšného člověka opravuje sušičku. No tak jo, tak ať všechno klapne, ať se zadaří. Držíme palce na turné. Dan Bárta byl spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Děkuju pěkně, mějte se hezky. Díky moc. Frekvence 1.